tak bývají už jenom výsledky v našem předzápasovém výčtu, takže Kanada, Švýcarsko 6-2, Kanaďané získali už pátý a šestý bod v tabulce osmifinálové skupiny a vedou před Českou republikou a Německem. Oba tyto týmy mají po třech bodech, Rusko 2 body, Švýcarsko, Itálie bez bodu. No a v Kolíně nad Rýnem zvítězili Slováci díky dobrému nástupu do utkání 3-1 nad Ukrajinou. Tabulka této skupiny, první Finsko, druhé Slovensko, oba týmy 4 body, ale Finové zápas v dobru, třetí Švédové, čtvrtí Američané se 3 body a Rakušané a Ukrajinci bez bodu. Jasně se tu rýsuje postupová čtyřka. My tady budeme sledovat samozřejmě, jak si Němci povedou proti soupeři, který je na jejich úrovni, ale po průběhu základních skupin náhle jakoby spadl někam jinam. Italové zdaleka nemají takové ambice jako Němci, co se týče bodů, jenomže Italové si věří na německý hokej. A pokud by dnes uspěli, přece jenom ještě mohou počítat s účastí ve čtvrtfinále s útokem na jedno ze čtyř postupových míst. Benda pokusil se nabídnout Sokiovi. Vyhodí Italové, ne, Benda. Rozáty se jen ohlédl za jeho střelou. Katán, Italové už jsou ve čtyřech. Bartolone ale nemohl vyhodit. Ani Sakratini se nedostal ke kotouči. Stále Benda. Šturm a nepovedená přihrávka. Ale Müller okamžitě odpaluje kotouč zpět. Čárový ovšem zastaví hru. Kotouč čeká na dva střední útočníky. Je tam Wayne Hines. Proti němu Manuel De Toni. Čtvrté útoky jsou na ledě. Němci se s problémy dostávají z vlastní třetiny, ale daří se jim to. Heinz měl dobrou pozici před Rozátym. Obránce Renz. A znovu dobrý italský forechecking, Felicetti a De Toni. Tak ta šance Němců, vidíme, jestli tady bude záznam, vznikla tím, že Němci se dokáží opravdu z vlastní třetiny dostat i kombinačně, kde byl, tady vidíme tu šanci potom, ale začala ve vlastním pásmu, kdy se do toho zapojuje i obránce. Útočníci začínají vyvážet kotou ze třetiny, následuje zpětná přihrávka na beka a potom opět od obránce přihrávka na útočníky a tam dochází často k přečíslení 4-3 nebo 3-2. Němci nemohou hrát postavení mimo hru. Jenom jsem na ten prvek upozornil, poněvadž to vždycky bylo typické pro nás, pro Rusy, pro Švédy a dneska už vidíme i o takových místech jako Němci nebo Italové, že se jako čtvrtý útočník vlastně obránce zapojuje do té útočné akce a opravdu se to velice těžko brání. Sám. Šance, Kitaroni dává gól, Italové vedou 1-0. Tak to byla nádherná hokejová akce, tady musíme Itali pochválit. Přestože v případě, že by to gól nebyl, tak zřejmě trenér by mohl kritizovat, že se z toho prostoru mezi kruhy nevystřelil, ale bylo to přihrávka, 3 přihrávky na jeden dotek. Úplně odkrytá branka. A opět to začalo z vynikajícího forecheckingu, kdy Italové dostali Němce pod tlak. Němci potom začínají trošku zmatkovat, poněvadž je na ně tlak, psychický tlak, prostorový tlak. Potom se dopustí chyby, nepřesnosti.
a Italové toho dokáží velmi dobře využít. Tam na začátku způsobil trochu zmatek Mirko Lideman, tak je vidět, že i nejzkušenější z německých obránců. Každý hráč, který je pod tlakem, hraje úplně jiný hokej, než když má prostor a má čas. Přesně tak. Italové vedou 1-0, což je výsledek velice zajímavý. A je tu další šance. Jo. Anthony. Job, Bolzána, pilný střelec. Tak trochu si nevěřil si Bruslavský. Věřím, kdyby to byl Ručinský, ne Martin Ručinský, nebo některý z našich rychlíků, že by tam natlačili rameno do té situace a ještě by se natlačili těsně před brankáři. Lideman dostává 2 minuty, pro něj tedy večer nepokračuje moc povzbudivě, zavinil první gól zápasu a teď je na trestné lavici a dává soupeři šanci hrát přesilovku 5-3. De Angelis, Bartolone, De Angelis. De Angelis už zůstal sám na modré čáře. Carrillo a Müller vyrazil střelu Bartoloneho. A Němci tam teď velice dobře pojistili den druhého. Rumrich. Vystřelil ještě Rumrich, ne, nedostal se k dorážce. Německo už je ve 4. Carrillo, Bartolone, ze brankou kombinují Job a BP, Bartolone. Sokio vyhazuje. A také Šturm podrží kotouč. Je to zkušený hráč, dokáže situaci uklidnit. Německé mužstvo s ním v sestavě je určitě o 100% lepší než bez něho. A Šturm teď chtěl jít střídat, ale Hans Zach, německý kouč, ho gestem ruky poslal rychle zpátky na led. Šturm je klíčovou postavou německého družstva. Teď znovu velice dobře zapracoval ve středním pásmu, doplnili ho Beci. Italové se ale přece jenom dostali do útočné třetiny. Straca Bosco tam úřaduje na modré, ale kotouč míří na druhou stranu, tam je Bartolone v souboji se Sokiem. Kitaroni dává svůj druhý gól, tečuje z celou od modré čáry. Čas 24:30, Itálie vede 2-0. Tak Kitaroni má opravdu velký den dnes a byla to klasika, jak se má přesilovka hrát. Kotouč je do prostoru modré čáry na beka. A před brankou je slonící hráč, popřípadě tečující hráč, což teď nám Kitaroni ukázal. Není to jednoduché tečovat takto kotouč, jsou to hodiny a dny nácviku a zkušeností, poněvadž ta střela, ten kotouč se vlastně šel mimo branku a Kitaroni sklepl tu střelu, která šla podle mě asi metr vedle, sklepl ji za záda brankáře Millera. A brankář v takové situaci nemá vůbec šanci, poněvadž je vyjetý na vrcholu brankoviště a vlastně ta střela jde mimo něho. To byl skvělý zásah patkou hole. Dobře naladěný Kitaroni dal oba italské góly a Němci mají problémy. Protože Italové si to potom mohou rozdat se Švýcary a pokud by uspěli i v tomto utkání a Německo naopak prohrálo další dva souboje, pak by měli domácí problémy, ale je tu dramatická situace. Rosati se nenechal přehodit, byl tam Abstreiter, který se snažil vydolovat puk nebo přehodit italského brankáře. V reklamní přestávce se teď na tu situaci určitě podíváme ještě jednou. A Rosati se tam znovu jakoby vytáhl kleče a nedovolil Abstreiterovi skórovat. Tady byly trochu zmatky v italské obraně a podívejte se, jakou šanci měl německý hráč. A podívejte se na Rosatiho, přestože ten kotouč tam skáče, je tam spousta hráčů, stále o kotouči ví, stále je postaven kolmo ke kotouči, takže jakákoliv střela
by musela být absolutně dokonalá do horní části, do horních hrušků branky, jinak dole to měl všechno pokryté, jak se říká, měl pádlo na zemi, po ledě nic nemohlo, nemohlo nic do branky projít, navíc betony, tělo, tady vidíme tu branku, kterou Kitaroni vlastně sklepil Millerovi do brány. Na druhé straně, přestože byl velmi dobře postaven Miller, neměl šanci. Jan Benda. A Kitalové teďko si hodně hlídají Honzu Bendu. Teď jsme viděli, že už poslední dvě střely mu dokázali tečovat nebo zblokovat. Myslím si, že má minimálně 1,5 tuctu střel za to dnešní utkání. Opravdu se nejvíc snaží ze všech Němců. Střídají obě strany a Italové vyčkávají, co Němci předvedou. Předu jde Dachner a gól! Tak teď Italové podcenili ten forechecking, tři hráči propadli ve středním pásmu. Němci měli rychlost a takováto střela se těžko dá chytat. Střela po ledě. Čas 45-22. Tak to Němce zvedlo a zvedne. Určitě uvidíme vynikající závěr tohoto zápasu. Zasloužil se o to Tomáš Dachner, podívejme se ještě jednou. Tady vidíme tři Italy, kteří propadli. Prošel poměrně lehce a ani ten rozkrok Rozátyho teď nebyl moc jistý. Byla to rána jako zděla. Těžko se to dá chytat. 2-1 a Němci jsou znovu na nohou. Znovu se nám trochu hůř orientuje v italském obraném pásmu, ale naštěstí se teď hraje na druhé polovině. Znovu jdou Němci dopředu, Katan. Rozáty. A italský brankář může čekat hodně ostrý závěr. Lot. Bartolone ho nezastavil. Katan tam hlídkuje před brankou, ale nedostal puk od Abstreitera. Bartolone. Lino de Tony, ale Italové už dlouho neprověřili Millera pořádnou střelou. Tak ten forechecking, který dostal Itálii do zápasu, který jim přinesl dvojbankové vedení. Nyní musíme očekávat od Němců. Určitě půjdou tvrdě za nastřelovanými kotouči do pásma. Musíme určitě čekat napadání ve dvou, ve třech hráčích. Teď ale na druhé straně problémy Němců. Maier tam nespracoval a Miller musel zasáhnout. Poprvé se na ledě ve třetí třetině objevuje Marcel Götz, 17-letý reprezentant s mřížkou před obličejem, který dnes stál v zahajovací sestavě Německa mezi Rumrichem a Bendou, tedy řekněme na čestném místě, ale později byl stále méně často nasazován, až ho Hans Zach stáhl úplně. Teď ale se Götz vrátil do hry, ale jenom na krátké střídání. Opět jsou na ledě Benda, Rumrich. Italové se znovu teď úspěšně pustili do rozkladu německé rozehrávky. Carillo před brankou a šance, kterou tam má. A byl to vynikající zákrok brankáře Millera, který vykopl levým betonem tu střelu. Benda. Bartolone. Smazal. Tady je Goldman a Benda. Smazal. Minul branku. Němci nasazují k drtivému finiši. Smazal. De Angelis. Goldman. Do problému se tam dostal střelec německé branky Dachner. Lot. Ramoser.
kdo bude první u kotouče. Dafner rozehrál Goldman, ale chybuje a je tu obrovská šance, kterou má Lino De Tony a dává gól. 3-1 pro Italy. Blesk z čistého nebe, obrovská chyba Němců, kteří odešli střídat. Nepojistili rozehrávku a Lino De Tony byl najednou úplně sám ve středním pásmu, okamžitě otočil, podívejte se, sebral kotouč Goldmanovi Ramoser a Lino De Tony měl za sebou ještě Sakratiniho. Mezi betony brankáře nebo podél vyrážečky, trefil a Italové znovu vedou o dvě branky, čas 48-50. Tak tohle to se nedělá individuálně, věc tak si přes střední pásmo ztratit kotouč. To opravdu poslal Němce do koléna, ale jinak musím říct, že tato fáze zápasu se mě moc líbí a musí se určitě líbit i doma. Je to hokej se vším všudy, jsou to brankové příležitosti, jsou to branky, jsou to osobní souboje, vidíme spoustu hry tělem. Necelé 3 minuty do konce zápasu. Lidemann. Insam. Zakázané uvolnění. Německý kouč Hans Zach ale nakonec nedostane možnost vzít si oddechový čas, protože se pokračuje ve hře. Čárví nakonec neodpískali icing. Lidemann. Insam. Maier. Udělal to šikovně, otázka je, co bude dál ve středním pásmu. Koc se dostává do hry. Tak Němci tvrdošíně se snaží zavážet kotouč středem kuřiště, individuálně maximálně kombinací dvou hráčů na místo, aby jednoduše dostali kotouč do hlouby pásma a forčekovali jako v tomto případě. Straca Bosko. Renz trefil hokejku Greilingera. Střídání na obou stranách. Italové posílají do boje svou první pětku. Němci tady mají Katana. Sokio nemůže hrát, protože mu tam jeden z Italů přidržel hokejku. A vypadá to, že ani Miller nepůjde z branky, že trenér Hans Zach se neodhodlá k odvolání brankaře. Je to zoufalá situace 3-1. Myslím si, že by to měl zkusit. Teď k tomu bude mít velkou šanci. Ano, po střele Lota přerušeno. Díváme se na německého trenéra, ale zatím to nevypadá, že by si vzal oddechový čas. Mezitím mohu ohlásit konečný výsledek z Kolína nad Rýnem a poslouchejte dobře. Švédsko-Rakousko 11-0. Švédové totálně rozstříleli rakouskou obranu a je tu první dvouciferný výsledek tohoto šampionátu. A máme tady timeout zřejmě Němců a ano, Hans Zach si nakonec přece vzal oddechový čas, trochu ještě prodlužoval tu chvíli, než musel určit timeout a už zabodává prst před sebe a označuje hráče, kteří půjdou do boje. Tady ještě poslední střídání Jana Bendy. Benda si stále vyřizuje účty s některými soupeři. Teď ale bude mít jiné úkoly. Znovu na levé straně modré čáry, modré útočné čáry, protože se vhazuje před rozáty. Vypadá, že budou v pěti, Němci půjdou do brány, jenom Honza Benda tam je na střele. Ano, Benda připraven na střelu, Němci bez brankáře riskují v šesti v útočném pásmu. Je tam Lidemann, je tam Šturm, samozřejmě Rumrich, německý kapitán. Benda, střela neprošla. 40 vteřin a Italové jdou dopředu, nedostali se daleko, Beatty neprošel přes tři německé hráče, Rumrich, Lidemann, Šturm,
To nebyla špatná přihrávka. Němci se ještě udrželi v útočném pásmu. Rumrich, Šturm, Abstreiter. A je tam rozmíška a vypadá to na šarvátku. Spadla tam rukavice, ale přece jenom se nakonec nepoperou. Šturm a Mauricio Manzi. Italové to oslabení vlastně v těch 5-6 odehráli velice zkušeně. Zbytečně nechodili do rohu, zůstali semknuti v prostoru před brankou a mezi kruhy. A tam je to potom tolik hráčů, je tam vlastně 8-10 hráčů v prostoru před brankou. Je to velice těžké to prostřelit a dostat se do nějaké vyložené šance. Marco Šturm si ještě posedí 6 vteřin na trestné lavici, stejně tak Mauricio Manzi, který tam sekl Šturma za prudký náraz do hrazení. A tím německé naděje končí, hlavně proto, že už není čas. Takže Němci v 5-4, stále bez brankáře, ale to už je jenom hra o skóre. Lidemann a ještě tam měl šanci Kreutzer, ale zápas končí. Italové vítězí nad Německem 3-1. Hans Zach dnes bude muset německým novinářům vysvětlovat, proč bylo mužstvo schopné porazit Švýcary, remizovat s Čechy, ale proč dnes prohrálo s Itálií.